Dámy a pánové, je to neuvěřitelné, ale netušil bych, že někdy tady ve studiu Rádia Kiss budu mít hosta, jehož svěřenci mi možná jednou budou chtít dát do držky. Dámy a pánové, naproti mně, já jsem si tady sepsal takový úvod, snad mi to Ondřej dovolíš, je to trošku delší, můžu? Pojď. Můžu, to. Jo, OK. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, připravte se na adrenalinový zážitek. Dneska tady na Kissu pojedeme bomby. Přichází k nám člověk, který vznáší vzrušení nejenom do oktagonu, ale i také do éteru. Je to hlas, který se nebojí žádné výzvy a mysl, která stojí za organizací, jež mění tvář MMA ve střední Evropě. Přivítejte s námi moderátora, který miluje kokos, ví, jak přežít na ostrově, komentátora a zakladatele Octagon MMA a člověka, který asi nikdy nebude uvádět ples v písku, Ondřeje Novotného. krásný, finále nádherný. Ples v písku. A naopak, už jsem se rozhodl, že tam, když by chtěli, tak tam něco udělám, protože takže kdyby jsme ti výroku... to domluvili, jako není problém, jo? Ne, tak to udělám charitativně dokonce. A nebo možná by se mohli domluvit nějaký ten honorář, který by si potom nechal takzvaně v písku jako Leoš, víš, ve Zlíně. Přesně. No, prosím tě, Ondřej, my tady vždycky na začátek máme takový jakoby rychlý dotazníček, než se pustíme do té vaší odvety století, jo. Mimochodem, už máš nervy jakoby v pohodě, už víš, že to jako dopadne dobře třeba ohledně návštěvnosti, nebo ještě tam pořád jsou nějaké takové ty, víš, ty momenty, že ty vado, přijdou lidi, nepřijdou, vyprodáme to, nevyprodáme. Nervy mám v pohodě naštěstí od druhého dne odpuštění. To se prodalo 15 000 za dva dny. A takže to je v pohodě. A prosím tě, můžeš třeba, já nevím, možná to jsou tajné informace, ale kolik ještě třeba jakoby zbývá lupenů? Myslím, že 1500 řádově. Cože? Mm-hmm. Jenom 1500? No. Jsem nechával, nemáš tam náhodou něco bokem jako pro... Bočkem mám pro mě, pořád, jo? Vždycky. Jasný. Můžeme se domluvit, jo? Můžeme. PR-ko, víš, Reelska, storyčka, všecko rozumím, natočím. No. A ještě informace, co Atilka a co Carlos, jak viděl jsem teďka jejich nějaké poslední setkání, tak jaký máš z toho dojem? No mám z toho takový zajímavý dojem, no, jako s Atilou jsem se teď viděl jenom na telefonu a tvářil se, Palo mi to pak posílal, jak se tvářil, tak bylo to takový to, že složíš věci do komínku, nahoru dáš peněženku a odcházíš, aha. Takže už se do toho dostal asi zase zpátky a s Karlosem jsem se viděl před týdnem a má dobrou náladu, jako směřuje to, myslím si, tam, kam má. Já jsem viděl, jak kluci makají, to, jako, to je něco neuvěřitelného. No, jsem zvědav a těším se 8. Tak pozor, Ondřej, 10 rychlých otázek, všichni tvoji svěřenci, kteří tady byli, Atilka, Carlos a tak dále, všichni to měli. Mm-hmm. Každý trošku jiný, tak pozor. Jednička, okay. Odpovídám buď toto A nebo B, jo? Slovenský Bažant nebo česká Plznička? Tak samozřejmě česká Plznička. Dvojka, halušky nebo vepřoknedlozelo? Vepřoknedlozelo. Mm-hmm. Trojka, kapela Kabát nebo Tublatanka? Kabát, těsně. OK. Čtyřka, boxerky nebo slipáry? Boxerky. Okay. Pětka, Conor McGregor nebo Islam Makhachev? Conor. Mm-hmm. Šestka, Slovenka nebo Češka? Tak, to už se rozhodlo. Dobře. Sedmička, horňák nebo dolňák? Oboňák. Osmička, hokej nebo fotbal? Fotbal. Mm-hmm. A devítka, mekáč nebo KFC? Když bych musel KFC. OK. A desítka, Radio Kiss nebo Fan Radio? Kiss. Kiss. Vždycky Kiss. Děkuji. Mým dnešním vzácným hostem tady ve studiu Rádia Kiss je Ondřej Novotný, jeden ze zakladatelů organizace Octagon MMA. Teďka mu zrovna spadla židle až úplně dolů, ale mám pocit, že svojí výškou úplně v pohodě, ne? Jo, nějak jsem to zachránil na lítkách, mi to přistalo. Prosím tě, Ondřej, pojďme se bavit o tom neskutečném datumu 8. června 2024. Vzpomeneš si na nějaký třeba první moment, kdy vás to s Palem jako napadlo, hele, zkusíme něco většího? Vzpomeneš si třeba na místo, nebo šatnu, nebo ten okamžik, nebo koho to vlastně napadlo, že by to tam se mohlo uskutečnit? No, nás to poprvé napadlo při prvním zápasu století, kdy jsme dokázali na Slávy, vlastně tehdy hrála s Barcelonou a my jsme tam poslali do fotbalového studia Carlose, mm-hmm. A vlastně se nám povedlo, že těsně před tím jejich největším historickým zápasem
bylo 4 minuty o zápasu století a promítali jsme tam tu reklamu s Krausem a tehdy jsme si poprvé řekli, že vlastně uděláme dvojku tady a to bylo jako, že tak jedna věta, no a podívej se, no, o 5 let později. A je to tam. A je to tam. Bylo náročné dát dohromady takovou nabitou startovní kartu, protože znáš to, že občas se někdo zraní, občas někdo je třeba půl roku dopředu úplně vyautovaný, tak jak to bylo složité? Je to asi tam chce být každý, takže vlastně jako čím větší turnaj, tak tím je to pro mě teoreticky jednodušší, ale to, že se vždycky někdo může zranit a někdo zraní, tak to je zase součást vlastně té práce a na něco jsme přichystaní a něco nahradit jde. Samozřejmě, kdyby se zranil Carlos nebo Attila, což doufám všichni, že se nestane, tak to je vlastně nenahraditelný, protože to je to, co chceš a co vlastně jako nemáš někoho druhýho, který by to zaplácel. Mm-hmm. Jo? Ano. 8. června 2024 od 18 hodin Fortuna Arena, hlavní město Praha, Oktagon 58. Trošku mě mrzí, že tam třeba nevyšla jako 60, ale to bychom museli tam ještě něco jako vecpat, že jo? No, no. To asi jakože není podstatný jako vůbec pro nás. Vémola versus Vek, dvojka. Já tady čtu další kartu, Kincel Peňáz, Kozma, náš růžovák se Surdu a spousta dalších úžasných jmen. Máš třeba nějakého, vím, že teda všichni mluví o Atilce a o Carlosovi, ale máš tam ještě takového, jako víš, toho černého koně? Jakože si říkáš, hele, ten by mohl vzít i třeba tu prémii za zápas večera? No, můžeš to vlastně i takhle veřejně říkat, nebo? Jo, tak můžu, no, tak jako já jich tam mám několik, já jich tam mám 11, že jo, vlastně. Ale sakra, furt mězí ta židle dolů. Podle mě seš možná váhově trošku víš, než ta židle je určená. To furt je, ale no hele, řekl bych Mazů Zavada, že může být šílený zápas, řekl bych Legerský Vonlis v rámci Tipsport Game Changer o 1 000 000 €. A když bych měl říct ještě jeden, tak bych řekl právě ten Kozma Surdu, no, že to je takový zápas, kde mají všichni od toho Kozmu strach, ale on si ho sám vybral, tak uvidíme. Super. Dámy a pánové kesáci, za chviličku zjistíme, kolik těch lístků tam ještě je, pobavíme se o cenách a počkejte se na to. 8. června, dámy a pánové, 8.6. na fotbalovém stadionu v pražském Edenu ve Fortuna Aréně, zážitek na celý život s organizací Octagon MMA a samozřejmě za mikrofonem pěkně v Octagonu, v novém sáčku, s novým možná motýlkem, Ondřej Novotný. Mimochodem, už se šije sako nebo outfit na tento, nebo už je to ve skříni, Ondřej? Ve skříni ještě není, dělá se. Mm-hmm. Bude zase jako měl jsi nějaký speciální požadavek, barva? Já jsem člověče se už nějakou dobu nezapojil do toho, protože moje skvělá paní, která mi dělá ty saka vlastně na každý turnaj jiný, tak to teď jako vymýšlí sama a dřív než já si vzpomenu, že je vlastně další turnaj. teď jsem říkal, hele, jo, já už to mám vyjdu. A říkám, jo, tak dobrý. Hele, to je dobrý, že máš tyhle ty lidi kolem sebe, že na to myslí, jo. Ještě než se podíváme na ty vstupenky, prosím tě, já jsem slyšel, že po vzoru třeba velkého amerického fotbalu budete mít takzvaně v přestávce v tom Edenu halftime show a prý to bude, mně se to líbí, protože my jsme rádio, které hraje to nejlepší od 90. let, tak prý tam budou nějaké hvězdy z 90. let. Můžeme tak jako jenom trošku načrtnout? No tak určitě. Hlavní hvězdou vlastně halftime show je PSH. Wow. Kteří za mě přesně taky wow, prostě je to věc, která pro mnohý je to underground a garážovka, ale já si myslím, že každý jsme je viděli, slyšeli, zažili a že to jsou vlastně velké hvězdy a mají tam spoustu hostů, ty jejich největší hity, že jo, Maniak, 7x3, slečna Tvarušková, takže se na to moc těším. A prosím tě, kolik to minut bude, můžeme prozradit, bude to 20, 30, 15? Ne, tak je to řádově kolem 20 minut prostě a je to postavený tak, aby jednak to lidi samozřejmě znali, ale aby to byla fakt zajímavá velká show, prostě stadionová. My jsme to dvakrát zkoušeli na Štvanici, řekněme s menšíma interpretama a v nějakým menším vydání, ale tak chceme dělat něco, co nás prostě baví, aby jsme si to užili a vlastně to je ten hlavní message. Když se to někomu nelíbí, tak je čas jít na klobásu, protože je to přestávka samozřejmě, ano, tak ano. Ji můžeš využít. Ale zároveň dali jsme do toho, myslím si, že spoustu peněz, spoustu úsilí a Vladimír si to vzal, protože Vladimír je fantastický umělec, tak si to vzal pod patronát a myslím, že to bude fakt jako velká show. Hvězdy 90. let, vidíte to. 8. června, pěkně v Edenu.
Bavíme se o 58. Octagon Vémola versus Attila Vek, dvojka, odveta století, Kincel Peňáz, Kozma Surdu, Stadion Eden. Prosím tě, kolik se tam vlastně, Ondřej, vejde lidí? 28,5 v tuhle chvíli. To tam fakt bude, jo? No vypadá 27 už tam vlastně je, takže vypadá to, že to tam bude, no. A je to, máš zjištěné s Palem, je to nějaký třeba československý rekord v nějaké návštěvnosti? Zjišťovali jste něco podobného, sportovní událost? Myslím, že není, protože samozřejmě před dávnými dobami chodilo na fotbal, že jo, daleko víc lidí, jo, a tak dále, byli na to teoreticky stadiony, ale v té novodobé éře tak je to největší stadion vlastně na fotbal, a my jsme k tomu přidali tu plochu, tak si myslím, že minimálně od nějakého roku, já nevím, 19 třeba 80 bych řekl, že to je největší návštěva. No, možná mě ještě napadá, Ondřej, že kdybyste opravili... možná v Brně chodilo víc lidí, já na fotbal tam byli. Ale možná, kdybyste opravili ten stadion na Spartakiádě, víš, tam nahoře, Strahov, jo? Tam to je, myslím, největší v Evropě. Víš, kdybychom trošku opravili ty schody, ochozy, Sparta by, hele, na týden by se na chviličku stěhovala. Sparta postaví snad něco většího. Jo, že by? No. No tak, ale to by nebylo špatný. Tak my máme vlastně ještě letos v říjnu, že jo, ve Frankfurtu, tam už máme prodáno 45 000 lidí, takže... A to je asi váš největší rekord, ne? Jakoby ten Frankfurt. Když prodáme 60, tak to bude světový rekord. Pane bože, neuvěřitelné. Prosím tě, pojďme se ještě bavit, máme tady pár dotazů od našich kysáků. Kdy bude možné si koupit živý přenos na 8. června? Už je to možné na octagon.tv, takže už teď. Už teďka. A to je teďka čerstvý, nebo kolik, týden, dva? No, už to tam leží. Už to tam leží. Kdykoliv si to můžete koupit. Cenu můžeme říct, kolik se to tak... Ono to nějak naskakuje více potom, čím se blíží... Ne, jsou dvě ceny. Jedna je až do pátku, vlastně před turnajem, do půlnoci, a ta druhá je v sobotu na poslední chvíli. A to si myslím, že teď je to, já nevím, 299 korun, abych nekecal, nebo nějak přepočet eur. Tam jedeme v těch eurech. A ta druhá je o 2 eura dražší, o 3. Super. Prosím tě, mám tady dotaz. Jak se vám podařilo tu halftime ukecat a pozvat kluky z PSH? Bylo to těžké je oslovit, sehnat, a kolik to stálo? Stálo to dost a stojí to vlastně jako celá ta show několik milionů, těch 20 minut. Ale tak když to děláme, tak to chceme udělat, ať to mají kluci hezké, ať to máme my hezké, ať to je prostě celé jako divoké. A není to těžké se s nima domluvit, protože jsme dlouholetí kamarádi, takže vlastně jsme to měli v hlavě, nebo já určitě, že už jsme spolu něco dělali a že to prostě, když si to někdo zaslouží za všechny ty roky, to my to bereme tak, že kluci a my jsme vybudovali scénu, která tady předtím nebyla, a oni vlastně PSH vybudovali scénu, která tady taky předtím nebyla. Super, super. Prosím tě, dá se Eden v rámci československých podmínek ještě vlastně vůbec potom překonat? V tuhle chvíli ne. No, jakože teoreticky si myslím, že na Slovan, jak je nově postavený, tak by se mohlo vejít třeba o 2-3 tisíce víc. Dobře, a ty jsi říkal Frankfurt, to bude kolik, 59 nebo 60? To bude asi 62 nakonec, protože ještě jeden turnaj zase přidáme, my ho furt ubíráme a přidáváme zpátky, ale tak buď 61 nebo 62, ale tam by se mělo vejít kolem těch 60 tisíc. Nádhera. A ještě jeden dotaz tady mám. Prosím tě, Ondřej, byl jsi někdy na večeři u nějakého vašeho bojovníka? Chodíte se takhle navštěvovat, a nebo vůbec? Roman. Byl, ale je to čím dál tím... méně pozvání. Ne, protože dřív jsme samozřejmě byli obrovský kamarádi, jak to byla taková užší skupina, ale teď máme 184 bojovníků aktuálně, tak když si vezme, že bych každý druhý den šel k někomu na večeři, tak to mám celoroční program. No, ale zase víš, kolik by se ušetřili se ženou, víš, nemusíš vařit, vezmeš děti na zahradu, že jo, někdo se no, tam myslím, to postará. Že bychom ušetřili hlavně ten náš vztah, protože to by nedala, že jo. Jo, takhle, dobře. Což by asi nechtěla. A prosím tě, ještě jeden dotaz, tady častý, který nám chodil i v hlasovkách. Máš nějakého fakt jakoby bojovníka, se kterým už jste jako takový ti pokrevní bratři? Já vím, že asi od začátku jste skoro s Atilkou nebo s Carlosem, ale můžeš o někom říct, že to je fakt takový jakoby skoro brácha, nebo víš, úplně skoro už rodinný vztah, že by tam byl z těch vašich bojovníků?
tak tím bych mu ublížil, když bych to řekl, ale snažím se to takhle nemít, ale třeba mám jako překvapivě asi pro mnohý jako velmi blízký vztah s Lucí Sabovou, která vlastně s náma je od začátku, kterou jsem si vyhlídnul, naplánoval jsem jí MMA, když ona ještě nevěděla, že to bude dělat. A je to takový vlastně jakoby mě strašně blízký člověk, který ho mám strašně rád. No. Mým dnešním hostem Ondřej Novotný za Octagon MMA. Tak Ondřej, jsme ve finále, jak jsi to tady na Kisu užil? Skvělý, děkuju moc za pozvání. Jseš pohodě, příjemný, catering, dobrý, kolega. Sushi, chutnalo ti? To bylo slabší, jako. Dobře, tak jenom kafičko, já se tady přiznám. Prosím tě, Ondřej, 8. června, odveta století, ty jsi mě před chviličkou překvapil a nabídnul si tady kysákům dva lupeny. Přátelé, teď si opravdu nedělám legraci, dva lupeny na 8. června na fotbalový stadion v pražském Edenu. Fortuna Arena, zážitek na celý život, 210-323-323. Ondřej je frajer, že jednomu z vás to teďka tady dá, slíbí, vememe si kontakt, management se s váma spojí a domluvíme předání lístku. 210-323-323. Dáme lehkou nebo těžkou otázku, Ondřej? No tak dáme nějakou takovou lehkou. Dobře. Něco si vymyslím. A když bude odpověď neúspěšná, tak dostane lupeny jeden za dvojku. Aha. A když bude úspěšná, tak jeden za čtyřku. Oh, dobře, tak pozor, já zkusím třeba tohodle volajícího. Radio Kiss, kdo měl to štěstí? Halo. Halo, halo. Tady Dominik. Nazdar Dominiku, halo. Odkud voláš? Havířova. Havířov, no to budeš, dobře, mít, dobře. To budeš mít trošku daleko, ale zase kousek do Ostravy, že jo, ty pocházíš přímo z Ostravy, no, tam se narodil, výborně. Ne, já myslím jako tady Ondřej, víš, Ondřej je z Ostravy, že to máte kousek od sebe do Havířova. Tak Ondřej, mám jednu otázku, nebo chceš dát ty? Tak dej klidně ty, jo? Já jsem měl vymyšlenou. Dobře, víš co, zase, aby jsme tady nebyli jako 15 minut. Prosím tě, kdo má tu odvetu století? Jak se jmenujou ti dva chlapy? Strašně těžká otázka. Dominiku. Attila Vek a Carlos Terminator Vemola. Chceš ještě, Ondřej, nějakou doplňující otázku? Já jsem si chtěl zeptat, jestli je prodáno víc nebo míň než 25 tisíc lístků, ale... No jak to vidíš, kámo? Víc. Tak jsi to potvrdil, tak dostaneš skutečně dva skvělý lístky, v celkové hodnotě 8 tisíc korun. Gratulujeme. Ty brďo. Koho vemeš s sebou, Dominiku? To ještě nevím. A komu fandíš, Carlosovi nebo Attilovi? Carlosovi. A mimochodem, jak dlouho třeba sleduješ svět MMA nebo Octagon? Od začátku, co začal Octagon. Mm-hmm. Super. A to je super, že teď nemusíš kupovat pay-per-view, ale prostě přijedeš osobně, čověče. Jo, určitě. Tak jo, prosím tě, vydrž mi na lince, já si tady pro jistotu ofotím tvoje telefonní číslo, abych ti když tak zavolal zpátky a tak za chviličku jsme u tebe. No a tak lístky, ještě jsou, Ondřej? Ještě jsou pořád vlastně ve všech kategoriích, kromě těch VIPových, od 1290 až do těch 4900, mám pocit, nějak tak to je nastavený. Čím vyšší cena, tím blíž samozřejmě Octagonu. Uh-huh. Těšíš se na toho 8. června? Těším se, já jsem netěšivý typ, já vždycky říkám, pro mě to ještě strašně daleko, pořád je to víc než 2 týdny a za tu dobu se stane nějakých víc než 200 schůzek, takže to je jako úplně jiný vesmír pro mě, ale těším se, protože to bude náš první stadion, největší turnaj a je to taková věc, kterou jsme si poskládali s Palem jako dárek pro nás. A by nás to bavilo a my vždycky říkáme, když to bude bavit nás, tak to bude bavit i ty ostatní. Takže těším se, moje žena, když o tom mluvím, tak občas už brečí, těším se, že tam bude moje malé dítě, Meda, moje velký dítě, který pro nás pracuje, Trinule, a že tam vlastně jako, že to bude taková vlastně rodinná akce pro 30 tisíc lidí. Pěkný Meldan, dobrá party. Dámy a pánové, 8. června, pojďme ještě připomenout, prosím tě, kde by mohli koupit lístky, myslím, že tam je několik platform, kde to jde koupit. Je to na octagonmma.com se všema informacema, nebo můžete jít přímo na ticketportal.cz. A co chci vlastně říct, jestli ještě můžu, je, že tam je nejenom halftime show, ale že tam bude i opening ceremony show. Taky myslím hodně vyladěná ve stylu, když se bavíme o tom Super Bowlu, tak ve stylu Super Bowlu, řeknu klidně, takže bych byl rád, kdyby lidi, když mají lístky, tak aby přišli fakt na tu 6., aby si to užili celý a pak tam bude ještě jedna další vložená show, takže fakt jsme do toho dali jako extrémní úsilí a když budete sledovat ty naše sítě, tak my to začneme postupně zveřejňovat, jak to všechno stavíme, děláme a tak dál.
a je to vlastně největší, co kdy v Československu se udělalo, tak bych byl rád, kdybychom si to jako Českoslováci užili, že dokážeme být světoví všichni společně. Já se na to moc těším. 8. června, dámy a pánové, odveta století, 58. Octagon MMA, Vémola, Vek, Dvojka, Kincel, Peňaz, Kozma, Surdu a dalších, kolik ještě 18 zápasníků nebo bojovníků. No, celkově 11 zápasů, takže 22. Tak a na cestu v autě, teda na tvém skutru, aby si měl co chroupat, jo, tak tu mám pár takových ještě dárků. Perfektní, to dárky mám rád. Takže prosím tě, tady je jedna kokosová fidorka, prosím tě, jo. Tady pak máme ještě koko tyčinku. Koko, ty vado, to jsem dlouho neměl, to jsem měl jako dítě. A tady pro tvoji ženu určitě máš rád kokosovou bábovku. Perfektní. Jo? Tak si nech chutnat samozřejmě. Dámy a pánové, tohle byl Ondřej Novotný za Octagon MMA. Díky moc, že jsi přišel. Děkuji moc za pozvání. Děkuji. Ahoj. A těšíme se. 8. června. Michal Kavalčík. Každý všední den od 10 do 2. Na Rádiu Kiss.